krásný pocit prostě, když vlezeš ven prostě. Allahu Akbar! Takže jmenuji David Asinavšera a vítejte u Skywars na Vortexu s Vendalem. Čos. Vendale, jdeme na to? No. OK. Jo. Počkej, mi se to laglo. No, nejseš tu. Ale no tak. Na druhý pokus, Vendali. Jo. Jo. Yes. Ten sníh ani nechci vidět, to je úplně příšerný. Já tak nenávidím sníh, prostě. Proč? Já miluju léto. Já prostě nesnáším zimu a proto nesnáším prostě sníh. Jo, jasně, takže vy tam má rád zapocené pazuchy, takže všichni, co si teďko posloucháte, tak až uvidíte vy tu, hlavně mějte zapocené pazuchy. Počkej, ale to je zrovna ta věc, kterou já prostě nesnáším, já mám rád tak... Právě jsem vyhodil vejce. What the fuck was that? Já mám právě, že rád takový to prostě, kdy se můžeš koupat a můžeš mít všechno úplně někde. Chápeš? Je takhle. Prostě prázdniny. Vita rád okoukává. Jo, jo, a počkej, ty snad ne? Já nosím černý brýle. No, jasně. Jo, Vendali. Vendali nosí takový ty MLG brýle prostě. Co to je? Ježiš, kámo, mě tady tancuje blok prostě, kdybyste teďka viděl. Tancuje. Hej, what the fuck? Kamo, pomož mi. Já jsem umřel. Aha, já žiju. Vendali umírá prostě furt. Jenom začali Vendali, chápeš to? Tady je nahlá ženská a v zimě. Tak ani nepotřebuješ to leto. A ježiš, ale to je hnusný. Cože? Prostě ten sníh mi tam vadí. Vita nemá rád ženský a zvlášť když jsou nahý. Oh, what? Kde seš? Kde seš? Já si tě najdu. Zabil jsem ho? Já nevím. Come here, my friend. Já si tě najdu. Ne. Easy, koukej. Tady seš. Neběhej, já tě tady vidím. Kde seš? Jo, jus. Já jsem... Pokémon! Who's that Pokémon? It's... Allahu Akbar. Abu. Já se chtěl zeptat, jak se jmenuje ten Allahu Akbar song. Takže hezky Golden Apple a jdeme na to. Já už jdu tady k někomu, hele. Hop. Easy. Easy boys. Easy, easy. Oh, ne, věci. Což je to, Backstreet Boys, slyším dobře. Jo. Přesně tak. Proč furt vyhazuju věci? To je úplně... Proč furt po mě někdo střílí? Sak to si... Furt tam do mě střílel, to měl snad nekonečno těch šípů, ne? What the fuck? Já se na to vykašlu. Tady mám luk. Umři. Lakbar! Lakbar! Dneska asi nic. Dneska mi to nějak nejde. Hop. Lakbar! Lakbar! Nebudeš skákat dolů, tak, dobře ty. Bombastické ceny. Allahu Akbar! Viděl jsi, jak jsem se poschválil? No. Slyšel jsi to? Jak jsem řekl, dobře ty. Vida se rád chlubí. Nebo chválí spíš tyhle. Chválí, chválí, jako já se nechlubím. Zas tak moc. Jak ty? Sice egoisticky, říká mi to spousta lidí. Ale... Právě jsem vyhodil svůj chestplate, super. A co, Vendali, jak si užíváš zimu? Jak si užíváš ty zimní randovánky? Nijak, když není sníh. Když je sníh? Ne, už u nás ne. U vás ne? Ne. OK. Už u nás není, no. U nás je furt. Bohužel. A tak to krásný pocit prostě, když vlezeš ven prostě. Allahu Akbar! Je tady další sníh. Allahu Akbar? Chcem ti říct, že jde další Allahu Akbar. Prostě, musíš to vždycky říct v té nečekané větě, prostě úplně řekneš dobrý Allahu Akbar. Aha. Třeba, to, jsem, to, to, to se musím ještě naučit, to až pro, to se někam, naučíš, to, pojď. Na nějakou obchodní schůzku třeba, tak tam prostě přijdeš a dobrý den, já jsem Allahu Akbar! Super.
Už jenom všichni ty lidi se na tebe podívají úplně a už začínají běžit, protože prostě nechvíme bejt. Co to je za šílence? To dělají ty počítačový Minecrafty. Jo, a televize Nova by udělala samozřejmě další zase reportáž o tom, že to Allah Akbar, nebo spíš počítačové hry ničí to mysl nevzdělaných školáků. To dává smysl, už jak to zní prostě. No nevzdělaných, protože to vím ze své zkušenosti, protože já nevzdělaný nejsem. Protože já jsem se nechal naverbovat totiž do islámské armády. Mám u sebe bombu, i vy to umřeš. Nech mě, já mám sharpness 1. To. Promiň. To bylo vážně random. Počkej, máš... Vendeli, mám jednu otázku. Máš krumpáč? Vito. Nech mě. Vito, mám krumpáč, koukej. Půjčíš mi ho, prosím. Vito. Vito. Ano. Allah Akbar. Ne, Vendeli, ne! Měl jsem u sebe 3 krumpáče a ty jsi mě zabil. Já? No, já nevím, někdo mi tam schodil. Tamhle ten, co má ty sněhový kule. Vůbec to neznělo trošičku. Alakbar! Dobře. Zgyň! Bože, mě to dneska nejde. Vendeli, help me, plus. Kámo, teďka přijde zase ten okamžik, kdy budu házet Ender Pearl. Myslíš, že to zvládnu? Jo. Já to nezvládnu. Až na druhý pokus. Alakbar! Hoď chlebem a máš to. Zaručeně. A ještě když jednu stranu namočíš do polevy nějaký, nebo másla, nebo paštíky, já nevím co to, tak to spadne tou druhou stranou vedle. Já nevím, co jsem teďko řekl, ale je tady papež. Kde je? To je bez tak zase ten bůk. Jakej? Takovej ten, kdy prostě se ti to, prostě třeba seš proti jednomu, ale on tam není ve skutečnosti, protože se odpojil. Hello, motherfucker. Tohle je mapa Allah Akbar! No to už je spíš po Allah Akbar, jak vidím ty ruiny. Malinko. To je takový ten Allah Akbar ve středověku, víš co? Jako byl Allah Akbar v pravěku, ve středověku a teď už je i v přítomnosti. Řekl jsi Allah Akbar? Jako ty CSka. Allah Akbar? Nechceš potkat Allaha? Ne, to fakt ne. Bych se bál. Můj to v hajzu. Já se bojím, Mendeli. Co mám dělat, abych v klidu došel? Já nevím už. Tak to je dobré. Tak to je hodně humus. Já nemám nic prostě, čím bych hledal. Allahu Akbar! Já jsem tam přišel prostě na férovku a prostě jsem ho tam vykylil prostě. Tady někde je. Je, čau, Vito. Aha, čau. Jak už byl, jsi tě, jo, jo. Už se těšil, že ho zabiju, nebo zabije někdo jinej, nevadí. A pak přišel jsem přišel, oh shit! Hele, jsou tam Ender Pearly? Možná, musím se tím tady pročarovat. Bacha, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar! Je mrtvej. Oh. Ah! Jež... Klidu, ale to do autu. To vypadalo tak epicky. Já někam přijdu a už mě dávají pryč, to je hrozný. Vendeli, tak se ani v klidu zahrát. Vendeli, jdeme 1v1. Cože? Jsme poslední. To si nezasloužím. Ne! Jsou to tady nějaký takový divný věžičky, vidíš tam? To je říkala, aha. Dobře. Doufám, že to neslyšel žádný muslim. Co když tě sledují nějaký muslimové? Hej, myslíš, že mě sleduje nějaký muslimové? Já nevím, ale za hodinu 100 dopisů o tom, že mě chtějí zabít. Ježišmarja. Myslíš, že je dobrý nápad tohle video zrovna vydat, co když vybouchne tady nějaká bomba? Už tohle video bude mít bombový sklednutí, podle mě. Už vidí tvoji adresu. Shit. Okej. Počkat, cože? Jo, pozor, ooo. Tak jo, já už jdu teda doprostřed, Vendalko, kde pak jsi?
Nevím, někdo tady skočil zase. OK guys, to je všechno se vydá, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát palec nahoru, koment video, subscribe na můj kanál, like na moji facebookovou stránku a můžete se připojit k mojí nově vytvořené facebookové skupině, která je v popisu videa a můžete se taky podívat na Vendaliho videa a kanál. Dobře, mějte se, to je všechno a čus! Jo, salam.